Čau párce, já vás vítám u novýho videa. Opět další díl s golfíkama, Vojkovejma. Teďko tady řeším tadyhle na to auto sedačku. Rozdělal jsem je v minulém díle, já jsem vám to úplně tolik jako nevysvětloval, ale já jsem to z toho sundal ten potah, protože mám dva ty interiéry, jak jsem říkal, chci zachránit prostě jenom ten svůj, kvůli tomu jsem to jakoby kupoval, abych to nemusel úplně nechávat přešívat, takže si z toho vemu tu látku, tu dobrou. Tohle je vlastně spolujezdcová jako sedačka a jde to nakombinovat tak, že vlastně tady to je z pěti dvířka, ale ten mechanismus jako té sedačky, na co jsem teda přišel a co mi bylo řečeno, tak je stejný. Opravdu tomu tak je, ježiš, to není zaostřený. Opravdu tomu tak je, vlastně liší se to jenom v pár věcech, tady jsem to musel trošku karboflexem jako pošolichat, abych to sundal, protože to bylo úplně zatuhlý, tady jsou takový šrouby, na tom je taková závlačka a potom vlastně stačí natáhnout lanko a tu páčku si tam dodělat, takže to všechno mě čeká. Nejvíc, co mě teda trápí, tak je tadyhle ta bočnice. Tohle bude řidičová sedačka, takže tady ta bočnice je prostě jako nová, takže to je dobrý. A tadyhle ta bočnice, ta nebude tak namáhaná, takže já ji zalepím. Nebo jsem přemýšlel, že bych použil zase tadyhle ten řidičův sedák, který je vysezelý, jako to jde vidět. A tadyhle ta bočnice zase je úplně nepoškozená, tak jsem přemýšlel, že bych to nějak fiknul a nastavil to nějak tady. Nevím, jestli to půjde, to je hrozně velká otázka. Nechce se mi to jakoby sundat úplně celý, protože tady jsou takový C-čka, to se hrozně blbě sundává teda. Takže to jsem si říkal, že asi vynechám a zkusím to prostě nějak opravit. Tady jsem si přinesl nějaký věci prostě na to stříkací lepidlo, který mám od Lukáše. Pak takovouhle látku, uvidím, co tady vykouzlím. Ale zkusím to asi nejvíc fiknout, protože tady to mi bude de facto k ničemu už. To dám k tomu druhému interiéru prostě na díly. Já to tady jdu nějak jako pošelichat. Sedačku už mám teda opravenou a není to úplně zase tak těžký, je to trošičku teda experimentování, dával jsem tam tejpu, dával jsem kus takového hutného jako koberce nebo materiálu prostě, aby se to vypevnilo. Potom jsem přesto dával ještě hodně slabý molitánek takový, aby to chytilo ten tvar, aby tady nebyly jako vidět ty nápoje. Na to napojování prostě, tady jenom flek, to si nevšímejte. A ono, až se to stáhne, tak to bude fakt nádherný. Yeah. Oh, la, la. No, takže za to nebudu takhle tahat, ale je to hodně podobný tomu, jelikož tohle co nebude namáhaná strana, tak se toho vůbec nebojím. A myslím si, že to bude OK. Takže toč z opravy sedačky. Nebylo to zase tak těžký, jak jsem čekal, uvidíme, co to vydrží, ale mělo by. Jak jsem říkal, nebude to namáhaná strana nejvíc, protože ta řidičová jakoby půjde to do středu, že jo. Takže pohodička, no. Takže pokračujeme dál za chvíli. Teďko, jak je to na zemi teda, tak můžu konečně dělat. Já jsem do toho nechtěl líst, jak to bylo na těch kozičkách, ale můžu teda začít s tím interiérem. Respektive jako tam asi přijde, furt nevím, jestli tam mám dát tu měkčenou palubovku nebo ne. Je to zase starost navíc, tohle to prostě nepraskne,
i když vím o hezký palubovce tady z Děčína. Prostě nevím, jestli to tam mám jako nějak řešit. Sedačky řešit nebudu, ty jsou úplně nádherný, nepoškozený, takže za to jsem hrozně rád. A navíc k té barvě tady tý, to je úplně luxusní věc, jako ten světlej interiér. Stropnici budu potahovat, budu ji teda opravovat nejdřív, potom potahovat. Je tady teda ještě plno věcí, co udělat, ale aspoň, že už to má tvar auta, zbytek teda je jako už jenom takový dolazování, takže zase pokračujeme zítra. Zítra už to snad půjdu projet. Aby si to trošku aspoň sedlo, nechám to nastartovaný, uvidím, jak to půjde, protože já jsem fakt s tím zajížděl, akorát jsem do garáže a jako z plaťáku a vůbec jsem se s tím neprojel, jo. Takže vůbec nevím, co to auto skrývá. Takže uvidím, no a pokračujeme zítra. Takže já se vám opět hlásím o několik dní později, jak už je zvykem samozřejmě. Já jsem včera pořídil pár věcí, za těch pár dní jsem pořídil dalších pár věcí tady pro dvojku. Ale jak jsem byl špatný z toho, že to musí na to lakování, toho, že tady jsou dvě rozdílné barvy, tak furt z toho jsem špatný, nebudu lhát tohle, ale mělo by to být OK, doufám teda. Ale co mě zase naopak potěšilo hrozně, tak že si všechno sedlo, přestalo to klepat, dělat bordel a motor jde fakt nádherně, takže za to jsem rád, to mám o starost mín a vypadá to, že to bude všechno v pořádku. A teď jediný, co se může tak nějak pokazit, jsou asi ložiska, kineťák, jak to bude sedět dole, tak to jediný se může pokazit. Si myslím teda, může se toho pokazit samozřejmě víc, ale tady tomu dávám největší jako pravděpodobnost. Tady teďko budu dělat, budu vyndávat palubovku, protože jsem sehnal něčinou v nádherném stavu teda, nemá prasklinu, má malinkou prasklinku jako tady, jinak nic tomu není vůbec, takže tu vyměním, protože tam se musí i jako opravit nějakým způsobem elektrika, plus ještě musím navíc vlastně elektriku od elektrických zrcátek, je tam toho víc. Takže to budu dělat postupně. Další věc, co jsem sehnal, tak tady ještě náhradní Prahy na tří dvířko, na GTIčkovej ten, jakoby lišty a tohle. Takže tadyhle ten už je kitovaný, ale jako náhradní věc, nevím v jakém stavu jsou tamty, takže aspoň ten jeden, kvůli tomu jsem to bral, nebo kvůli těm krytkám. Další věc, co jsem sehnal, tak tady do Foroty nějakým způsobem značky GTD a co se mi líbilo, tady je krytka ještě, ale co se mi líbilo, tak bylo tohle to prostě jo, tohle to mají auta s klimatizací teda jo, tady mají ten pilový filtr, ten koupím novej, ale tohle to říkám, to je dobrý mít, i když nemám klimatizaci, takže tohle to jsem všechno tak nějak posehnal, asi jsem to na něco i zapomněl, ale teďko se pustíme teda do práce.
Já jsem teda nenatáčel úplně všechno, co jsem dělal na tom golfu, protože to se týkalo elektriky a nebudu vám lhát, myslel jsem s tím, že tady praštím, že to doma zapálím všechno a konečně jsem to teda dokončil, takže vám to můžu jako ukázat. Co jsem tady musel udělat, musel jsem navíc teda nový svazky komplet, protože to bylo napojovaný čokoládama a tadyhle s tím, takže jsem to udělal pořádně, sehnal jsem si prostě štekry na okna, tadyhle s nový vypínače, takže to všechno funguje, svítí to, jsem za to hrozně rád. Další věc teda, co jsem udělal, tak jsem si na V, tady to ještě nemám dodělaný, protože tady mám dva vývody ještě teda na repráky dozadu, to jsem si jako šetřil, s tím počítám do budoucna, takže to jsem si nechal takhle otevřený, ale navedl jsem si to tady do kastýku, protože v tu dobu, já jsem nevěděl za jak dlouho rozchodím tadyhle z ty rády a co tady mám, to se mi teďko povedlo i s kódem, takže vlastně ho můžu dát tamhle. Takže tady budu mít připravenou elektriku takhle, protože můj původní záměr, já to možná i tak udělám teďko, je tady dlen to rádio, protože z toho jde vlastně USBčko, jde tam připojit iPhone a můžu přesto hrát třeba Spotify a takhle, takže to mám teda připravený tady. To samý potom bych udělal potom tamhle, přes tu kazetu, prostě přes třeba půl jacka, nazdar. Neřešil bych to, protože chci zachovat ten původní originál vzhled, jako ne, aby to narušovalo nějaký nový takovýhle rádio. Takže to jsem udělal. Další věc je ta, já už jsem to možná předtím říkal, já už se to nepamatuju, a navedl jsem, nebo přivedl jsem vlastně kabeláž na okna. Nefungoval mi tadyhle ten vypínač, takže to jsem sehnal od Vasila novej, takže ten mám a vyřešil jsem vlastně tím i tu díru, tím co nefungoval, což je tenhle ten, tak jsem vyřešil tadyhle tu díru, ten otvor a není tady takováhle díra jako to, takže tady je ovládání, prostě nechám to takhle. Je to lepší furt, než aby tady byla díra, nebo nějakou záslepku takovouhle tady řešit. Takže to jsem nechal takhle, to je hotový, palubka je na místě, a všechno funguje, za což jsem rád, vůbec jsem jako s tím nepočítal, že by to fungovalo. Protože jsem elektriku jako takhle dělal poprvý. Jak můžete vidět, fakt jsem si na tom dal záležet, udělal jsem si takhle svazečky krásně, pájkoval jsem to a to. Jo, protože prostě to musí být, když už jsem to měl jako rozdělání, tak jsem to teda se do toho pustil. Další věc, který si můžete všimnout, na podporu Tobíka, doufám, že se ti to Tobíku bude líbit. Prostě aktuální téma a myslím si, že tady je. Doufám, že mi volá Tobík. Tyjo. On mě normálně vyslyšel, já úplně. No. Takže smutná věc, Tobík to nebyl. Ale kdo by měl zájem teda o trička, vždycky Morety, můžete mi napsat na Facebook, na facebookovou stránku do zprávy, hele, můžeme mu udělat reklamu. A může být konečně jednou slavný, tak, jak si asi přeje. Takže by se mu to mohli splnit všichni, jako si myslím. Jdeme dál. Máme tady konečně na autě kola. Z toho Porscháka, ty původní. Já jsem si nebyl tím jistý, jestli se mi to na tom bude líbit. Nejdřív, jak jsem to tam dal takhle, tak se mi to nelíbilo. Chtěli by teda ještě trošičku ven, zhruba od centiáka, centiáka půl. To se dá řešit podložkou teda. Ale ku podivu se mi to prostě líbí, jo, nějakým způsobem. Uvidím, až tam bude nárazník, tohle to všechno, tak si myslím, že to bude jako dobrý, takhle i tady s těma kolama. Takže ty už mám obutý. Děkuju Honzovi z Neverstocku, že mi to krásně nabů. Takže tak, další věc, co mám připravenou, protože teďko už to bude opravdu jenom plug and play všechno. Takzvaně, že jo. No, teď jsem si tady připravil o texácký panel. Teďko jsem tady řešil, jestli mám nechat tadyhle tu záslepku, protože vystupuje jako ty vypínače, nebo přepínače na okna, takže jestli nechat tuhle, nebo jestli mám nechat takhle ty zapuštěný tadyhle z toho původního, co tam byl. Takže to ještě nad tím váhám, možná se mi líbí víc tohle z toho, takže možná dám tadyhle z ty. To uvidím, tady máme krásně nápoják. Zlupa, to byste nevěřili, co to bylo za umění tohle to sehnat. Neskutečný, jo. Takže to mám takhle, tady trošičku na prasáčka, ježiš. Trošičku na prasáčka takhle udělaný to, ale aby to nevýždělo dozadu,
prostě jako nebylo jiný zbytí upravovat to, řezat to. Bylo toho dost, ale myslím si, že takhle je to velice dobrý, takže to tam dám už rovnou. No. Tak tohle je snad na flexu. No, takže tak. Další novinka je ta, že tady už to mám, teď jsem tady rozkopal šrouby. Tohle už mám připravený do lakovny, připravil jsem to, odrezil jsem to, dal jsem tam základ, plnič, takže ve středu to konečně jde do lakovny. Co mě teda hodně zarazilo, tak jak si můžete všimnout, ten barevný rozdíl, jak je to vyšisovaný, ta barva, tak je to fakt brutální a já se jenom budu modlit, aby to pan lakírník chytil. Aspoň v rámci možností. Aby to nebylo přesně jako ty dveře tady, ta horní ta a blatník. Protože to už bylo stříkaný a nikdo to nechytil. Je to víc zelenější, tady to je víc takový zašpiněný, ta barva. Takže to se jenom budu modlit. Jinak motorově už to všechno je dobrý. Není na tom co tak nějak to. Tady jsem dával ten držák toho chladiče novýho. Protože to mi tady chybilo, furt to dělal bordel. Takže to všechno už je hotový, akorát možná ještě přijde nová baterka potom, i když tady ta možná je dobrá. No a pak už se bude strojit vlastně předek. Takže já tam jdu naházet zbytek plastů, palubovku, to už jsme si ukazovali u GTDčka, takže mi nepřišlo nějaký jako nutný to zase znovu ukazovat. No a jdeme makat. Takže nezapomeňte trička, vždycky monety, kdo by ho chtěl jako fakt zviditelně, tak můžete mi napsat na ten Facebook, takže zatím než bude e-shop. Takže botexácký panel máme na místě. Velká paráda, já jsem s tím hrozně moc spokojený. Hodně rare. Jak říkají kluci na skupině. No a teďko ještě budu řešit budíky. Já jsem přivezl dvoje budíky. Tohle jsou původní z tohohle z toho. Chtěl bych dodělávat tachometr, nicméně teďko to asi úplně nutně nepotřebuju. Jenom udělám ten ciferník asi, protože tady to je stejně na starou elektriku. Takže to mi je víceméně k ničemu z té americké verze. Asi udělám to, že prostě vyměním ten tu grafiku tady, no zase, aby to bylo v mílích. To bude odpovídat stejně zhruba, si myslím, když se na to kouknu. No, hele, to bude dobrý. Takže si je vemu domů, tohle si udělám doma. To nebudu dělat tady, na tom taky nic těžkýho není úplně. Ještě se stavím pro ten druhý ciferník, abych neníčil třeba tadyhle ty budíky. Takže to, no a pak to stačí jenom se skládat, no a bude to nádhera. Jinak je tam to aktivní, nějaký aktiv jako od Nokia, to je ten sound systém. Ku podivu na ty léta, hele, hraje to dobře jako. Docela, akorát budu muset, tam to rezonuje někde ty plasty, takže to budu muset nějakým způsobem vypodložit. Ale to už jsou takový, jako to beru jako úplně poslední dodělávky. Teďko teda to půjde na ten lak, protože se bude vlastně, já jsem to říkal nebo neříkal, já už nevím. Vlastně dveře, takhle celý předek, tamhle, no. Bude toho hodně. Teď se budu pouštět asi do renovace vlastně těch GTIčkových lemů Prahu. Možná o tom udělám i jeden jako samostatný díl, to chystám i o té stropnici. No a uvidíme, jak to půjde, no. Takže tady tím bych se teda asi s váma rozloučil. Tohle bylo asi kratší video trošku, ale jako nebylo tady toho, co tolik jako natáčet, protože ta elektrika, fakt to nebylo nic jako světobornýho jako na natáčení, navíc v tom autě se tolik natáčet úplně nedá, je to lepší vždycky zvenku. Takže vytihl jsem si plno takovýchhle schémátek, co jsem tady našel na Vortexu a takhle a takhle. Za boha nevím, kde jsem skončil, protože jsem mluvil s Davidem. Tak jsme se zakecali, ale zjistil jsem si teda, tak nebo sehnal jsem si prostě na fóru
americkým takhle jakoby všechny ty, co mají být pojistky, různý kam co vede, takže to tady mám jako dráty, tady jsou označený, takže to je fakt jako dobrý tohle sto. To pak jsem říkal, že možná udělám nějakou takovou jako věc na mých stránkách, tady od rády a to samý, jak co připojit a tak, takže tohleto, to mi trošku zabralo čas, jako když jsem to hledal, abych to udělal správně a potom asi udělám nějaký fakt jako nějakou takovou stránku, kde tadyhle ty věci všechny tak nějak budou. Takže to všechno chci, aby ta stránka jako danhanuš.cz fungovalo, aby tam bylo něco i o těch autech, takhle co já třeba k něčemu přijdu. Protože si myslím, že kolikrát to někde zapadne jako v zapomnění na tom Facebooku třeba nebo takhle. A tadyhle z těch fórech, co jsou, nebo si to překládám z německých přes Google, že jo, protože německy neumím ani slovo, tak bych chtěl, aby to tam i bylo, aby to bylo dostupné všem, kde takhle staví auto, aby jim to ulehčil aspoň nějaký čas. Takže to tam všechno bude, já si vemu tady budíky, asi si to dám do toho, no a my se vidíme příští týden, takže mějte se hezky, ahoj!